Já myslím, že jsme zažili od toho roku 90 nejkrásnější období našeho života. Úspěch je to, když jste šťastný. Triton jsou lidi. Invence, nápaditost, pracovitost, odvaha našich lidí, to je Triton. Pro mě je úspěchem to, že dokážu, i když je to čím dál těžší, zajistit lidem práci, aby jejich rodiny žili. A je to k zamyšlení, ale o tom jsem nikdy nepřemýšlel, proto jsem zaskočen tou otázkou. Mě obrovsky motivovali lidi, kteří byli vždycky lepší než já a kteří byli úspěšnější než já. Protože jsem se na ně mohl podívat a ptát se, proč oni jsou úspěšní a co já můžu udělat pro to, aby byl také úspěšný jako oni. Cesta z kočárkárny k dnešnímu úspěchu byla trnitá a dlouhá, ale myslím si, že to bylo prostě o tom, že jsme měli k tomu určitý předpoklad a měli jsme touhu to někam dostat a hodně jsme pracovali. Je nutné se vyrovnat sám se sebou. Mně to trvalo 2 roky, než jsem pochopil, v čem spočívá tvořivá práce. Na rozdíl od toho, co bylo předtím. To znamená furt kňourání anebo naštvání. To nikam nevede. Je pravdou, že ze začátku ze zábavy vznikl velký biznis. Dneska opravdu společnost Realmos se zařadila mezi největší promotéry v Evropě a na to jsem pyšný a golf je dneska i práce. Pro mě úspěch je nezávislost. Nezávislost a svoboda. Že bych měl strach z toho, že to nedokážu nebo že to nedopadne, to teda musím, že jsem neměl. Já si myslím, že to člověk mít nemůže, protože pak by to nedokázal. Můj tatínek jakožto čtvrtá generace zprivatizoval firmu. Tehdy to nebylo jednoduché, dostali jsme pouze 4% v restituci a zbytek jsme si jako rodina museli koupit od Fondu národního majetku a hodně jsme se zadlužili. My jsme taková skupina, kterou bych přirovnal k výsadkové jednotce, parta 120 lidí, kteří vyrábějí implantáty. Takovým obrovským hnacím motorem je, že máte třeba dětské pacienty, kterým můžete absolutně změnit kvalitu života. Dnes vidím ten úspěch v tom, že dokážeme tu tradici, kterou tady budovalo 8 generací, rozvinout. A úspěch bude, když se nám to podaří předat v plné formě. A řekl bych, že tu formu musí mít Weba jako firma, ale i ta nová generace těch manažerů. V období transformace ekonomiky prošlo Čepro složitým vývojem, ve kterém bylo dokonce napadeno a byla snaha o jeho vytunelování. V současné době je Čepro silný, úspěšný podnik, které mimo své strategické úkoly plní celou řadu obchodních aktivit a zaměstnává přes 800 zaměstnanců na území celé České republiky. AVG je společnost, která vznikla v České republice, tady v Brně, která vznikla a postavila svoje podnikání na antiviru. Nicméně postupem času začalo vznikat daleko širší portfolio produktů. Firma se postupně dostala do světa, až se stala opravdu celosvětovou firmou poskytující řešení a služby v oblasti online security. Tak jako já si myslím, že já tím žiju, myslím, že celá naše firma tím jakoby žije, ty lidi tu dělají tu práci rádi, jsou hrdí na to, prostě, že jsme prostě česká firma, prostě dovedeme fungovat prostě v tomhle tržním prostředí už prostě 20 let a pěkný.